Ahoj šestňáci, v minulé hodině jsme se bavili o dělitelnosti čísel 2, 5 a 10. Dnešní téma bude dělitelnost 4 a 8. Opět si ukážeme, jak to konkrétně je při dělení číslem 4. Vypíšeme si opět některé násobky čísla 4. Takže násobek, první násobek je číslo 4, další je číslo 8, číslo 12. Nebudu vypisovat všechny násobky, protože v tomto případě to nemá smysl, ale udělám si mezeru a vezmu si další násobky až číslo 92, 96 a číslo 100. Sami si můžete uvěřit, že všechno to jsou násobky čísla 4. No a budeme pokračovat dál. Číslo 104, 108, 112 a tak dál. Číslo 192, 196, 200, 204, 208, 212 a tak dál. 292, 296, 300. A opět bychom mohli pokračovat dál, protože vždycky čísla 4, 8, 12 až 96 jsou dělitelné čtyřmi. Číslo 100, když vydělíme čtyřmi, vydělíme nám 25. Takže stovka je dělitelná čtyřmi. Tím pádem číslo 200, když vydělíme čtyřmi, dostane číslo 50. Taky to je dělitelné čtyřmi. Ono, čemu tedy obecně poznáme, jestli číslo je nebo není dělitelné čtyřmi. Podívejme se na koncovky. Objevují se nám tady čtyřky, osmičky, dvojky, šestky, nuly, ale tentokrát už nezávisí jenom na poslední číslici v čísle, na jednotkách, ale vždycky na desítkách. Na posledním dvojčíslí. Tady máme poslední dvojčíslí 0 a 4. Mohli bychom si tady představit 0. Zde máme poslední dvojčíslí 0 a 8. Zde je poslední dvojčíslí 12. Zde 92. 96. Zde máme dvě nuly. Každé to dvojčíslí je dělitelné číslem 4. Takže můžeme napsat, že číslo A je dělitelné 4, právě když má poslední dvojčíslí 4. A určitě je pohodlnější ověřit, jestli je poslední dvojčíslí dělitelné 4, než dělit celé číslo číslem 4. Ukážeme si konkrétní příklad. Máme tady dvě čísla. Jedno číslo je 6724, druhé číslo 830. A budeme zjišťovat, jestli toto číslo je nebo není dělitelné 4. Číslo 6724. Podle tohoto pravidla mi stačí ověřit, že poslední dvojčíslí je dělitelné 4. 24 děleno 4 je 6. Číslo 24 je násobek 4. Takže i celé číslo 6724 je dělitelné 4. Číslo 830 budu ověřovat tak, že poslední dvojčíslí číslo 30 budu dělit 4. 30 děleno 4 je 7, ale zbytek 2, to znamená 30, není dělitelné 4. To znamená, že ani číslo 830 není dělitelné 4. Toto pravidlo
nám hodně ulehčí práci, když chceme zjišťovat právě dělitelnost čísla 4. Podíváme se ještě na dělitelnost čísla 8. Smažu si poznámky. A protože osmička násobek 4, tak bude mít podobnou vlastnost. Ale ne úplně stejnou. Opět si vypíšeme násobky čísla 8. 8, 16, 24 a tak dál. Mohli bychom pokračovat do 100, ale stovka není dělitelná 8. A první takové hezké číslo, které je dělitelné 8, je 1000. 8 krát 125 je 1000. Proč to tak je? Protože 1000 se dá napsat jako 2x2x2, 2x2, což je 8 krát 5 krát 5 krát 5, což je 125. Takže si vynecháme pár míst. Vezmeme si číslo 992 a 1000. A budeme pokračovat v násobci. 1008, 1016, 1024 a opět bychom mohli pokračovat až do čísla 1992 a 2000. A opět můžeme pokračovat 2008, 2016, 2024 a tak dál, 2992, 3000. V tomto případě nebudeme zkoumat poslední dvojčíslí, ale poslední trojčíslí, protože trojčíslí jsou stejná. Vidíme číslo 8, trojčíslí 0 a 16, trojčíslí 0 a 24, trojčíslí 992 a trojčíslí končící nebo třemi nulami. Můžeme tedy napsat, že číslo A je dělitelné 8, právě když je poslední trojčíslí dělitelné 8. Ukážeme si jeden konkrétní příklad. Máme za úkol opět doplnit místo hvězdičky v čísle číslici tak, aby číslo bylo dělitelné 8. Máme napsat všechny možnosti. Takže v prvním případě máme tady číslo 2100 hvězdička 8. Budeme zkoumat, kdy toto trojčíslí bude dělitelné 8. Takže máme možnost 108, 108 děleno 8 je 13, zbytek 4, další číslo, které bychom mohli doplnit, jednička, 118, když vydělíme 8, vyjde nám číslo 14, zbytek 6, další číslo by bylo 128, když vydělíme 8, tak nám vyjde číslo 16 se zbytkem 0. Takže máme první číslo, které můžeme doplnit a dostaneme číslo 2128. A dále bychom mohli pokračovat dál, zkoušet další čísla. Viděli bychom, že 138 není, 148 není dělitelné 8, 158 není dělitelné 8, až číslo 168, takže další číslo by bylo 2168. Proč to tak je? Protože násobkem
čísla 8 je číslo 40 a my zvedáme po desítkách, to znamená o 40 větší číslo bude rovněž dělitelné 8 a to je číslo 2168. Další číslo už se nám nevleze, protože další následek čísla 8 o 40 větší by bylo 2208, ale to už bychom porušili řád stovek. Ve druhém případě máme číslo 432 a hvězdičku máme na místě tisíců. Podíváme se, jaká čísla můžeme doplnit na místo hvězdičky. Číslo 432, když vydělíme 8, tak nám vyjde 54. Vidíme, že toto číslo je dělitelné 8. A protože hvězdičku máme na místě tisíců, které nám o dělitelnosti 8 nerozhodují, tak můžeme doplnit jakoukoliv číslici od 1 do 9. Jenom 0, ne? Protože na začátku čísla 0 nedáváme. Takže řešením by bylo číslo 1432, 2432, 3432, až 9432. Toto tedy máme dělitelnosti 8. O dělitelnosti 4 jsme si už taky řekli. No a příště si ještě popovídáme o dělitelnosti číslem 3 a 9. Mějte se hezky.